úvodní bloku naší konference, nebo na jednom z úvodních bloků naší konference, který je věnován tematice politiky, ale taky jaký zastřešující název, ale i etnickým menšinám, spolkům a dalším věcem, které se týkají toho období 89-90 do transformační. Jako první vystoupí paní doktorka Helena Nosková z Ústavu pro soudové dějiny Akademie věd, která se věnuje systematicky problematice národnostních menšin v moderních československých dějinách a patří už takovým tradičním přednášejícím na naší konferenci. Paní Helena, můžete mě představit. Děkuji. Já bych jen na úvod řekla, že vlastně v minulých konferencích jsem hovořila na toto téma prakticky od toho roku 1949-50 až takřka do současnosti, do roku 89, kdy jsem upozorňovala především na to, že národnostní menšiny vlastně přestaly existovat po druhé světové válce, přestaly existovat učebními nařízeními, protože vlastně bylo považováno za skutečnost, že národnostní menšiny v první republice zapříčinily rozvrat Československa, zejména německá a maďarská menšina, takže menšinová práva tím pádem byly zrušeny. Ještě bych podotkla, že to nebyly národnostní menšiny v první republice, ale národní menšiny, což je dost tedy důležité určení vlastně typologie těchto menšin, které měly svá kulturní, politická práva, hlavně právo na vzdělávání, právo volit své strany a tak dále. V roce 45 byly menšiny národnostní zrušeny, teda národní menšiny byly zrušeny a vlastně menšiny nebyly žádné. Mělo je chránit tedy občanství, ovšem v totalitárním režimu a autoritárních režimech toto právo spolehlivě, tyto práva menšin vlastně spolehlivě chráněna nejsou. Proto v roce 1960 podle ústavy vznikly národnosti. A ty byly v republice jenom vlastně čtyři, byla to německá byla špůznic, ale byla to samozřejmě maďarská na Slovensku, ukrajinská na Slovensku, polská a potom v roce 1968 tomu přistoupila i německá národnost. Romové jako národnost uznaný nebyly. Rok 89 proto znamenal velkou příležitost pro lidi cizích nebo jiné národnosti, jiného jazyka mateřského, kteří žili s námi v republice, aby vlastně se svým způsobem dali o sobě vědět a začali se tedy nějakým způsobem sdružovat. Ještě co se týče tedy toho období před spolky a všechny ty svá různá provolání, o těch jsem mluvila v předchozích tedy konferencích. V roce 89 prostě zasáhl do života národnosti Československa vývoj v jejich mateřských zemích. Samozřejmě nejdřív se projevily politické motivované omezení kontaktu s Polskem a v souvislosti s událostí Polsku a potom se také měnil vztah v Československu. Koncem 80. let byl součástí národnostní politiky, bylo všechno součástí národnostní politiky KSČ, jež s politickými změnami ztratila svůj vzor v národnostní politice Sovětského svazu. Totiž, jak jsem hovořila o té radě pro národnosti vlády ČSSR, tak byla to přesná kopie podle ústavy Sovětského svazu z roku 1935, kde měli tuto radu dle nacionálnosti. V předchozích letech však bylo napodobování národnostní politiky Sovětského svazu v domácích poměrech značně klopotné a neúčelné, výjima ideologie totiž vycházelo z jiných historických a kulturních souvislostech. Například, pokud se v Sovětském svazu hovořilo o národech, národnostech a etnických skupinách, vycházelo se z konkrétních podmínek svazových národních republik, jejich národností a etnických skupin, dále z národů, národností a etnických skupin žijících v autonomních republikách, autonomních okruzích a autonomních oblastech.
v Československu paralely neexistovaly. A proto vědci pod dohledem KSČ obtížně a nepřesně určovali etnické skupiny, zažila jsem to na vlastní kůži, etnické skupiny, které měly být synonymem pro bývalé národní menšiny Československa. Tyto etnické skupiny se současně měly stát synonymem pro národnosti a etnické skupiny v Sovětském svazu. Z hlediska historického a kulturního vývoje však bylo nemožné položit rovnítko mezi Němce, Poláky, Maďary, Ukrajince, Rusy či Rusiny v regionech Československa a etnické skupiny Balcharů, Kalkalků, Buriatů či malé národy Jakutů, Tuvinců, Čuvašů a Uhurtů, Vodvinců a další. Navíc budoucí rozpad tehdejšího Sovětského svazu na počátku 90. let, vznik Ruské federace a společenství nezávislých států ukázal neopodstatněnost hledání neexistujících paralel v tehdejší praxi právě teda v Československu. Nicméně v současnosti s přílivem imigrantů a cizinců jsou tyto teoretické znalosti o národnostech a etnických skupinách bývalého Sovětského svazu i soudobé výzkumy národností, etnických skupin a imigrantů velkým přínosem pro naše vědecké bádání. To bylo opravdu složité, já jsem se tomu opět taky věnovala u některých tedy v minulých referátech, kde jsem hledala právě tyto souvislosti mezi paralelami, ke kterým nutila UVKSČ a vědeckou obcí, která vlastně pracovala na těchto výzkumech. Některé ústavy vědecké na to doplatily, například na to doplatil Ústav pro filozofii a sociologii a podobně. Ježiš, to je můj mobil, ale to já jsem ho teda ale zmírnila, nevím, proč se neuložil. V listopadu 89 vlastně začaly teda takové prudké změny i v politice, ale zasáhly i národnostní menšiny. Národnostní menšiny, velmi teda národnosti, to byly ještě národnostní menšiny, velmi ožily a připojily se k sametové revoluci a vytvořily vlastní hnutí Jüdisch, neboli porozumění. Hlavní roli v něm sehrávali Poláci a Maďaři, hnutí se stalo politickou stranou a zúčastnilo se voleb v roce 1990, z níž vzešla vláda národní oběti. Takže prostě národnosti dali tedy o sobě slyšet, ale ten dopad nebyl tak silný, jaký očekávali. I když, dejme tomu, polská menšina, o které jsem tady také mnohokrát hovořila, byla docela tedy dost aktivní. Problém byl trošku právě s maďarskou národností, protože ta byla silnější na Slovensku. Tady prakticky se začala dávat dohromady až po tom roce 89. V roce 1990 obnovilo svou činnost kulturní sdružení občanů německé národnosti. No, tak to bylo takové zvláštní sdružení, protože sdružovalo veškeré německé komunisty, kteří teda žili prakticky na území Československa, bylo velice poplatné tedy orgánům OVKSČ, UVKSČ, městským a tak dále. Jeho vznik je datován sice rokem 68, ale již o rok později bylo takzvaně normalizováno a jeho tehdejší vedení muselo důsledně spolupracovat s komunistickým aparátem. Proto se po roce 89 vytvořilo sdružení nové. V roce 92 teda vzniklo shromáždění Němců v Čechách, na Moravě a ve Slezsku z autonomních regionálních spolků, jež již v roce 1990 až 91 opustili původní kulturní sdružení německé národnosti. Pod vlivem politických změn si to už mohli tedy dovolit, takže vlastně vystoupili z tohoto a zakládali si malé tedy spolky v různých městech, například v Králikách, České Lípě a podobně, aby potom se vytvořilo toto shromáždění Němců v Čechách a na Moravě. Vedl je známý Walter Piverka, který začal potom vydávat svoje knihy, zabývat se osudem vyhnání Němců a podobně. No, samozřejmě, že shromáždění Němců v Čechách se teda to postkomunistické se také nedalo, takže prostě pracovali ve sebe dvě tyto sdružení. Poláci měli svůj spolek v českých zemích již v 19. století. Byl jim klub polský v Praze, který byl založen v roku 1887, ale prostě také jeho činnost byla zastavena už v roce 1940 a obnovena až v roce 1991.
Kongres Poláků v Čechách vznikl v roce 90 a zastřešuje všechny další vznikající sdružení svým výkonným orgánem 9členou radou Poláků. V činnosti pokračuje Polský svaz kulturně osvětový, a to v letech 1990 až 92, kdy pak vznikla další polská národnostní sdružení, například Sdružení polské mládeže, Sdružení polských učitelů, Sdružení katyňská rodina, Polmedika, to je takový poloprofesní sdružení, a mnohé další. Scházeli se do nedávna v hotelu Piast v Českém Těšině. V listopadu 1989 se v sídle občanského fóra sešlo několik desítek Maďarů žijících v českých zemích, kteří založili vlastní organizaci. Na únoru následujícího roku vznikl svaz Maďarů v českých zemích na základě obnoveného práva o sdružování občanů, základ číslo 83/1990 sbírky. Podle tohoto práva vznikly v roce 90 také další spolky založené na národnostním principu. Ale tam se o národnosti nehovořilo, se hovořilo o možnosti tedy spolčování. Jak se sem ty Maďaři dostali? Ty Maďaři vlastně se nejdřív začali sdružovat kolem katedry hungaristiky na Filozofické fakultě v Praze a byli to většinou Maďaři, kteří jednak přežívali z různých diplomatických, překladatelských a tak dalších služeb i z minulého období, ale pak to byli Maďaři, kteří zde byli rozpilováni v letech 1946 až 1950 z jižních oblastí vlastně Maďarska, z jižních oblastí Slovenska, kam tedy měli tedy přijít slovenští osídlenci z Maďarska naopak. Tudíž tyto Maďaři byli odsunováni do Čech. První data hovoří asi o 90 tisících Maďarech. Část potom měla možnost se jich tedy vrátit, zůstalo jich asi 60 tisíc, v dnešní době jich je mnohem méně. Je to atypická skupina, protože nejsou to Maďaři vlastně svázáni se svým vývojem, se svojí domácí tedy zemí, s Maďarskem, ale vlastně z jižních oblastí, tedy Slovenska, nikoliv tedy Čech. Poláci, zde žijící jsou taktéž tedy vlastně obyvatelé místní Československa, které jsme dostali do výjimku při vytváření tedy hranic Československa v letech 1918 až 1924. Němci vlastně patřili k stabilnímu tedy obyvatelstvu od 14. století, ale byli odsunuti, takže mohli zůstat jenom antifašisté, prověření komunisté a podobně. Ač měli na Ukrajině, ač teď se vrátíme trošku na Slovensko, tak, ač měli Ukrajinci na Slovensku do roku 89 svůj kulturní spolek, Ukrajinci žijící v české části toto neměli. Jejich původní spolky založené v meziválečných letech byly po roce 48 zakázány, oni byly podezřeni ze spolupráce tedy s fašistickým Německem, většinou tyto Ukrajinci, a patřili k bílé emigraci, která byla vyvážena potom z Československa, takže měli spolky zakázány. A jejich materiály odvezla NKVD do Sovětského svazu, takže o jejich minulosti se toho mnoho nedovíme, právě tak jako o ruských emigrantech. Ty naše vláda také darovala prostřednictvím Zdeňka Nejedlého sovětské vládě v roce 1946. V listopadu 1989 se sešlo Občanské fórum Ukrajinců, vypracovalo stanovy a svolalo ustanovující schůzi Sdružení Ukrajinců a přátel Ukrajiny. V roce 1994 se od Sdružení Ukrajinců oddělilo nové občanské sdružení Ukrajinská iniciativa. Problémem bylo to, že Sdružení Ukrajinců a přátel Ukrajiny, tam byli i ukrajinisté, to znamená, bylo to koncipováno tak, že v tomto sdružení mohli být jak tedy Ukrajinci, většinou to byla ta už stará emigrace, a samozřejmě ukrajinisté a přátelé, kteří se zajímali teda o historii, ukrajinštinu a tak dále, ale byli i české nebo i jiné národnosti. Ukrajinská iniciativa vznikla vlastně, když už se tedy i uvolnili tedy hranice mezi sovětským zemím a zaznamenali jsme tedy příliv právě tedy Ukrajinců, Rusínů do Československa, takže pak vznikly tyto spolky. Činnost vyvíjela také Česká asociace Ukrajinců, to byly překladatelé většinou a byli to Češi.
Poslední jmenované uskupení nepůsobí čistě na národnostním principu a je to spíše sdružení vědců a odborníků. To bylo tedy také časté, například i u Maďarů. Romové... Už zpěvu. Ještě Romové teda nebyly, že? Ty nebyly teprve, ale 30. března vznikla romská občanská iniciativa a 30 romských spolků, nebudu vám jmenovat, nemám na to čas. Potom zajímavé byl klub slovenské kultury, to bylo slovenské, které taky neměl nárok, protože ještě pořád bylo Československo, takže vlastně vzniklo až v roce 1993 po rozdělení. No a dále pracovala Rada pro národnosti, která s novými zákony se potom změnila v Radu pro národnostní menšiny, protože nebyly národnosti, ale mohly vzniknout národnostní menšiny, které tímto pádem tedy jaksi vznikly. A máme jich tedy podle zákona petiční vznikla Demokratická aliancia Slovákov, Zvěz Slovákov, Společnost Milana Rastislava Štefánika, pak vznikla Společnost přátel podkarpatské Rusy, protože byla rusinská národnost při sčítání a tak dále. Problematika je to velice složitá, ráda na to odpovím případný dotaz v diskuzi a nyní bych končila. Ano, ať jsem si pro vás připravila krásnou básničku na závěr. Tak to můžu přečtět. Můžu, je ve slovenčině a prosím vás, dávám hádat, kdo je jejím autorem. Je ve slovenčině, je to samozřejmě teda překlad. Český jsem nemohla použít, protože byl z 50. let a byl děsně klopotný. A vysvětluje to, proč ty národnostní menšiny dále zakládají své spolky a čím dále tím víc. Tak čtu. Prišla som na svět v inej zemi. Nie tu. No ľudia predmety z detských čias, všetko v pamäti hlboko tkvie mi. Pamätám hory pomraky, lesy husté aj pre vtáky, z hôr padajúce divé riavy, aj iný zákon, iné mravy. Prečo, pre akú príčinu som opustila očinu? Neviem. Mám spomienky len mory, plachty, muža, čo v koši stál. Strach a žial, to sú veci, ktoré som nepoznala doposiaľ. Ďakujem. Keď ví, kto je autorem, môže sa prihlásiť, bude ocenen po prestávce. Dívám se na paní docentku Pavlčíkovou, která by to měla znát. Autorem je Alexandr Sergejevič Puškin. Je to výňatek z Bachčisarajské fontány, říká to Zarema, věština Chálem Gilejem. Překlad je Feldekův. Daj Bože, nech se nezblázním. Vyšlo teďka souborné dílo, takže. To bylo trošku chytrá. Děkuji za informaci, to jsem opravdu netušila. Myslím si, že jsme všichni, to vypadlo z hlavy. Že jsme všichni nějakého normalizačního, no, nějakého básníka hledali děti a Puškin asi nenapadl vůbec nikoho, si myslím. No a přitom on byl taky cizinec, že byl Hannibal. Takže on velice citlivě toto a hodí se to i dnes, v tom je genialita Puškina. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji paní doktorce Noskové a pokročíme dál. Pan doktor Stanislav Sikora z Historického ústavu Slovenské akademie věd se bude věnovat problematice, kterou i já sám ještě dobře pamatuju, když tehdy jste byl na vojně, a sice pomlčkové válce, pomlčkové vojně, mezi Čechy a Slováky, která v tom období 90-91 hodně rezonovala na veřejnosti a na veřejnosti. Takže prosím, můžete mluvit. Děkuji. No já bych jsem najprv chcel vyjádřit obrovské potěšení nad tím, že začátkem 90. rokov se Česi a Slováci nesprávali tak, jako některé blízké slovanské národy na Balkáne, ale že táto pomlčková vojna sa viedla zbrojnými systémami velmi humánnými, vrátane humoru. No, takže preto aj my nemáme v historickej pamäti nejaké protiklady, také, aké majú národy na Balkáne. Ja som si to rozdelil do takých dvoch častí a tá prvá časť je taká určitá prehistória, lebo ani vtedy mnohí ľudia nevedeli, o čo to vlastne ide. Videli, že je pomlčková vojna, ale nevedeli prečo. No, mám to asi na 20 minút, takže by sa to malo tesnať do času. Napriek tomu, že pád komunistických režimov v krajinách sovietskej zóny na prelome 80. a 90. rokov 20. storočia vyzerá na prvý pohľad ako monolitná historická udalosť, počas ktorej v priebehu krátkeho času zanikolo niekoľko desaťročí budovaný spoločenský systém nazývaný socializmus sovietského typu,
Ukazuje sa, že spomínaná monolitnosť môže existovať naozaj len vo svojej javovej, teda veľmi, veľmi povrchnej podobe. Známy český historik Jan Kšen to v roku 1992 vystihol takto. Jednou z paradoxných vzájomností tejto paradoxnej časti kontinentu je vzájomná izolácia, vzájomná neznalosť a vzájomné predsudky. Dokonca najnovšia stredoeurópska revolúcia bola množinou alebo kolekciou jednotlivých revolúcií, ktoré sa síce navzájom ovplyvňovali a posilňovali, prebehli však v rámci jednotlivých štátov a národov. Každá z nich tiež mala svoj odlišný rytmus. Dokonca aj československá nežná revolúcia bola vlastne dvojitým hnutím, prebiehajúcim paralelne v českej časti republiky i na Slovensku, pričom vytvorilo dvojitú národnú, i keď spojeneckú reprezentáciu. Toľko pán profesor Kšen. Zdá sa, že práve táto vzájomná izolácia, vzájomná neznalosť a vzájomné predsudky boli akousi platformou, z ktorej vyrástli aj mnoho nedorozumenia medzi Čechmi a Slovákmi v období po nežnej revolúcii. Patrí medzi ne aj výsek vtedajšieho spoločensko-politického vývoja, ktorý je známy pod názvom Pomlčková vojna. Dá sa povedať, že spomínaná vzájomná neznalosť a vzájomné predsudky naozaj paradoxne prežívali v československých vzťahoch od ich začiatku, dokonca aj vtedy, keď už oba národy žili v jednom štáte a preto nemožno hovoriť o ich vzájomnej izolovanosti. Spočiatku to bola najmä preto, že v novom československom štáte sa vonkoncom nenaplnili predstavy slovenských politických elít, potvrdené predtým českými a slovenskými národnými organizáciami v USA. Išlo o České národné združenie, Zväz českých katolíkov a Slovenská liga. Veď podľa Clevelandskej dohody z konca októbra 1915 boli Slováci uznaní za svojbytný národ, pričom sa malo naplniť spojenie českého a slovenského národa vo federatívnom zväzku štátov s úplnou národnou autonómiou Slovenska s vlastným snemom a vlastnou štátnou správou. V známej Pittsburghskej alebo Pittsburghskej dohode z konca mája 1918 sa zasa uvádza, že Slovensko bude mať vlastnú administratívu, svoj snem a svoje súdy, pričom dikcia tohto dokumentu tiež hovorí o samostatnom slovenskom národe. Pravda, situácia v novoutvorenom Československu v roku 1918 bola úplne odlišná ako vzájomný pomer síl medzi spomínanými národnými organizáciami USA, ktorý bol v podstate rovnocenný. V novom Československom štáte sa spojili dva celky, ktoré boli z ekonomického, politického, sociálneho i kultúrneho hľadiska veľmi rozdielne, presnejšie Slovensko hlavne z historických príčin za českými krajmi, výrazne zaostávalo. Avšak najdôležitejšie bolo to, že Československo, ktoré malo pôvodne vzniknúť ako národný štát Čechov a Slovákov, bolo zaťažené prekliatím z čias Rakúsko-Uhorska, to znamená, že bolo multietnickým štátom. Tu výsledky sčítania ľudu 1921, 6 milionom 850 tisíc Čechov, 3 milióny 123 tisíc Nemcov, len 1 910 000 Slovákov, 745 000 Maďarov, 461 000 Rusínov, Ukrajincov a Rusov, 180 000 Židov, 75 000 Poliakov a niekoľko menších národností. Preto bolo doslovne nevyhnutné, aby kvôli preklenutiu tohto problému vznikla koncepcia jedného československého štátotvorného národa. Teda čechoslovakizmus, ako to poznáme, spočiatku vyhovoval aj Slovákom, lebo inak by boli iba menšinovým národom, počtom až tretím v novom štáte. Pravda, štatistický pohľad je vždy jednoduchší ako politický a historický. Veľmi rýchlo sa ukázalo, že otázka skutočnej identity slovenského národa a jeho svojbytnosti je už hlboko v tomto národe zakorenená, že tieto korene pochádzajú ešte z obdobia pôsobenia Ľudovita Štúra a Štúrovcov a pokusy o návrat do predštúrovského obdobia nadviazaním na staršie náhľady Františka Palackého,
Karla Havlíčka, Borovského, Jana Kolára a iných o navrátení Slovákov do lona českého národa už vonkoncom nemôžu byť reálne. A práve preto bol v praxi existujúci československizmus zdrojom narastujúceho napätia medzi Čechmi a Slovákmi počas celého medzivojnového obdobia. V priebehu druhej svetovej vojny, najmä od roku 1943, sa slovenský protifašistický odboj začal veľmi intenzívne zaoberať povojnovými podmienkami existencie slovenského národa. V rámci Vianočnej dohody, v známej Vianočnej dohode sa o tom hovorí. Citujem, želáme si, aby národ slovenský a národ český ako najpríbuznejšie slovanské národy utvárali ďalšie svoje osudy v novej Československej republike, v spoločnom to štáte Čechov a Slovákov na podklade princípu rovný s rovným. Tento princíp sa potom objavil aj v košickom vládnom programe, v ktorom došlo k oficiálnemu uznaniu Slovákov za svojbytný národ. Aj preto tento dokument mnohí nazývajú Magna Charta slovenského národa. Po druhej svetovej vojne však došlo k podobnému vývoju ako po vzniku Československa v roku 1918. Predstavia nádeje slovenských politických elít narazili na krutú realitu vzájomného vzťahu s Čechou a Slovákov. V zásade išlo o to, ako to úplne lapidárne a hlavne pravdivo napísal významný český historik profesor Jan Rychlík, že, citujem, česko-slovenský vzťah bol vždy vzťahom silnejšieho so slabším a preto na Slovensku populárna predstava o vzťahu rovný s rovným je nonsense. Rovnoprávnosť nie je rovnosť, lebo 10 miliónov nie je 5 miliónov. Toľko profesor Rychlík. S tým, že ťažisko rozhodovania o Československu bolo tak či tak na českej strane, sa podľa jeho názoru nedalo nič robiť. Významný slovenský sociológ Robert Roško tiež tvrdí, že ak sa dva národy s rôznou úrovňou vývoja, čo je aj prípad Čechov a Slovákov, zídu za účelom spolužitia v nadnárodnom štáte, úplne mimovoľne sa medzi nimi vytvorí vzťah dominantného a submisívneho. Proti tomu sotva čo zmôžu aj najlepšie formálnoprávne úpravy, lebo ide o obsahový kultúrny fenomén. Pravda, ako zdôrazňuje Robert Roško, tieto formálnoprávne úpravy nielenže nepatrili k najlepším, ale naopak výrazne zaostávali za sociokultúrnym rozvojom Slovenska a Slovákov. Dokonca často robili aj protismerné kroky, čoho významným dôkazom bola najmä 6. hlava ústavy ČSSR z roku 1960, ktorá dokončila proces totálneho odbúravania právomoci slovenských národných orgánov po druhej svetovej vojne. Podľa významného slovenského historika Dušana Kováča v tom čase vlastne dochádzalo k uplatňovaniu náhradných foriem čechoslovakizmu, ktorý síce de jure prestal existovať, dožíval však v úsilí udržať centralistický štát a obmedziť či úplne likvidovať slovenskú samosprávu, či neskôr znefunkčniť federácie. Po januári 1968, keď sa vytvoril priestor pre zavedenie federatívneho štátoprávneho uskladania Československého štátu, došlo celkom prirodzene k sporom o jeho podobu. Slováci chceli tzv. Voľnú federáciu, ktorá by spoločný štát Čechov a Slovákov reprezentovala predovšetkým severom na vonok, pričom väčšina kompetencií by spočívala na štátnych orgánoch národných štátov. České politické elity však požadovali tzv. Pevnú, tesnú alebo zovretú federáciu, ktorá sa vyznačuje tým, že ťažisko kompetencií leží na federálnych orgánoch a národným orgánom by prisúchali len menej dôležité rezorty, najmä tie, ktoré reprezentujú národné špecifika, hlavne oblasť školstva a kultúry. Tak by sa de facto do značnej miery zachoval stav zabezpečujúci českej politickej reprezentácie dominantné postavenie v štáte. Najprv došlo v podobe ústavného zákona o Československej federácii z konca októbra 68 k akémusi kompromisu, no novelizácia tohto zákona z decembra 1970, ktorá už niesla v sebe pečať ostrej normalizácie
znamenala zásadné odbúranie právomocí národných orgánov a mimoriadne posilnenie federálnych orgánov. Žiaľ, ani toto nebolo dôležité, lebo o tom, čo sa v Československu dialo, rozhodovali takmer výlučne stranické orgány na čele s UVKŠČ a jeho predsedníctvo. V prvých dňoch po novembri 1989 sa zdalo, že štátoprávne vzťahy Čechov a Slovakov budú v transformačnej zmene len jedným z problémov a zďaleka nie ústredným. Najmä keď 22. novembra 1989 pozdravil účastníkov demonstrácie na námestí SNP v Bratislave Václav Havel a konštatoval, že federálna totalita sa musí zmeniť na demokratickú federáciu. No čoskoro sa o zmenu tohto stavu asi nechtiac podceňujúc slovenskú otázku postaral sám Václav Havel už ako prezident Československa. 23. januára 1990 prišiel neočakávane do federálneho zhromaždenia a preniesol svoje návrhy na zmenu štátnych znakov a zmenu názvu štátu bez predchádzajúcej konzultácie s poslancami tohto orgánu alebo s niektorým z jeho klubov. Z názvu štátu ČSSR navrhol vypustiť slovo socialistická, čo bolo v parlamente akceptované bez pripomienok. Tak vznikol prostý názov Československá republika. A to bol kameň úrazu. Mimo federálneho parlamentu prezidentov návrh vyvolal širokú odbornú a politickú diskusiu a na Slovensku sa stretol s jasným odmietnutím. Vznikla tu totiž obava, že pôjde o návrat k pomerom, aké boli za prvej ČSR, ktoré možno jednoznačne charakterizovať ako tuhý pražský centralizmus. Slováci sa obávali, že je koniec politiky rovný s rovným medzi českým a slovenským národom, ktorá sa vlastne ani nezačala dôsledne uplatňovať, a že sa neráta so zmenou formy federalistického československého štátu. Veď v jeho názve, ako ho navrhol Václav Havel, sa ani neobjavilo slovo federatívna. Verejnosť na Slovensku, aspoň je výrazná časť, tiež očakávala, že dojde k náprave krív z roku 1918. Očakávala, že príde k naplneniu pôvodných zmluv Clevelandskej a Pittsburghskej uzatvorených pri zakladaní spoločného štátu Čechov a Slovákov. Názov štátu mal byť totiž pôvodne so spojovníkom, respektíve pomlčkou, Česko-Slovenská republika. Tento názov mal nielen zviditeľniť Slovensko pred zahraničím, ale aj v domácich reláciách by dvíhal opravnené slovenské národné sebavedomie a aj českú verejnosť by upozorňoval, že republiku tvoria dva rovnoprávne národy, Česi a Slováci. Preto už 30. januára 1990 bolo na zhromaždení Slovenskej historickej spoločnosti schválené stanovisko k názvu Československého štátu. Citujem, podporujeme zmenu názvu nášho štátu na Česko-Slovensko. Táto zmena má historické opodstatnenie základných dokumentov z čias vzniku nášho spoločného štátu. Konec citátu. O niečo neskôr 8. februára vznikla podobná iniciatíva na pôde výboru Matice slovenskej, významnej slovenskej národno-kultúrnej inštitúcie. Citujem, odporúčam, aby náš spoločný federatívny štát niesol názov Česko-Slovensko alebo Republika Česko-Slovensko. Následne aj vláda Slovenskej socialistickej republiky, vtedy ešte sa tak volá, 14. februára 1990 navrhla na miesto názvu ČSSR názvy Republika Česko-Slovensko, respektíve Federácia Česko-Slovensko. Aj ona tento krok zdôvodňovala nedodržanými dohodmi z minulosti, ako aj 10-ročia trvajúcimi rozdielnými pohľadmi na Slovensku, Česku a Československu štátnosť a ich vyjadrenie v názvoch a symboloch. Vo vzťahu k prezidentovi Václavovi Havlovi zdôraznila, že vo svojom vystúpení 23. januára 1990 zjavne politicky podcenil hĺbku štátoprávnych problémov, ktoré sa skrývali v názve spoločného štátu. Napokon sa pridala aj Slovenská národná rada a 1. marca 1990 absolútnou väčšinou prijala návrh, aby názov spoločného štátu bol Federácia Česko-Slovensko.
Ďalší vývoj v tejto oblasti však signalizoval, že by sa politickí predstavitelia oboch národov predsa len mohli dohodnúť po burlivých debatách v kluboch a výboroch federálneho zhromaždenia ovplyvňovaných prudkými porivmi verejnej mienky, smerovali v druhej polovici marca 1990 k určitému kompromisu. Podľa významného českého historika Jiřího Suka, ktorý aj tejto problematike píše vo svojej knižke Labyrintem revoluce, na rokovaní predstaviteľov občianskeho fóra a VPN 2. apríla 1990 v Bratislave o tom retrospektívne informoval poslanec federálneho zhromaždenia a poprvný vyjednávač občianskeho fóra Petr Kučera. Citujem. Federácia Českej a Slovenskej republiky, to sa javilo ako najpriateľnejší kompromis. Pre tento názov bola väčšina Slovákov a Čechov, ale tá väčšina by sa musela upevňovať. Ale v tej chvíli do toho zasiahol ten Václav Havel svojim dopisom a zhodil to zo stola. My by sme tomu asi zabránili v tom zmysle, že by sme zabránili, aby to zopsul. Ale pri tej jeho autorite ten názov už nešlo zvyhnúť do zeme. Originál je septu, takže to je naozaj originálny dokument z veľmi dobrej knižky Jiřího Suka. Tento Havlov list sa stal východiskom pre kompromisné úvodzovka, kompromisné riešenie, ktorý mal byť dvojjazyčný názov Československá federatívna republika pre Čechov bez pomlčky a Česko-Slovenská federatívna republika pre Slovákov s pomlčkou. Federálne zhromaždenie tento návrh 29. marca 1990 schválilo. Prvá verzia pre Čechov sa mala používať tak v Čechách, ako aj v kontakte so svetom, vykričník, a druhú verziu so spojovníkom, ako to vo svojich pamätiach píše slovenský poslanec federálneho zhromaždenia Ivan Hlaluha, tú druhú sme si mohli písať na Slovensku, nech majú chlapci radosť. Dnes sa ani nechce veriť, pokračuje Ivan Hlaluha, že niečo také sa mohlo vo federálnom zhromaždení nielenže navrhnúť, ale ešte aj prijať. Takto sa začala slávna pomlčková vojna. Prirodzene na českej strane nastalo veľké prekvapenie, pretože z perspektívy väčšiny českej verejnosti to bol len akýsi slovenský problém, ktorého podstatu nechápala a vôbec nerozumela tomu, prečo sa znenazdania po nežnej revolúcii vytvoril. Avšak v Bratislave sa 30. marca 1990 pred budovou Slovenskej národnej rady konala proti prijatiu dvojakového názvu spoločného štátu Veľká demonstrácia. Organizovala ju Slovenská národná strana a Štyrová spoločnosť a bola prvým prejavom začínajúcej sa zásadnej polarizácie na slovenskej politickej scéne. Organizátori a účastníci demonstrácie začali vo svojom uvažovaní a postojoch smerovať zvrchovanosti. Slovenska, zvrchovanosti Slovensku ako reakcie na neochotu zviditeľniť Slovensko názve štátu ako jeho rovnoprávnu súčasť. Posledný odstavček. Napokon po viacerých búrlivých rokovaniach na úrovni českej a slovenskej vlády, národných parlamentov, ba i u Václava Havla v Lánoch, federálne zhromaždenie 20. apríla 1990 schválilo návrh názvu spoločného štátu Česká a Slovenská federatívna republika. Stalo sa tak aj s veľkým prispením konsenzuálneho postupu pri jeho prijímaní zo strany predsedu federálneho zhromaždenia Alexandra Dubčeka. Tento názov spoločného štátu sa potom používal až do rozdelenia federácie koncom roku 1992. Potom ale zastali nové boje, lebo ten názov štátu bol veľmi krásny, ale bolo ho treba naplniť kompetencia. A tam sa to začalo, ale o to bude hovoriť môj priateľ doktor Londa. Čiže asi takto to vyzeralo z takých príčin, takto to skončilo. Ale
nepadla ani facka. A nikto nevystrelil ani z gumy pušky. Ďakujem vám za to. Děkuji a jako poslední vystoupí Londa z Jistrenského ústavu Slovenské akademie věd, který se bude věnovat v závěrečné fázi rozpadu Československé federace. Děkuji pěkně za slovo. Dobrý den vám prajem, milí kolegové, dámy a páni. Niekedy si myslíme, že mýty vznikali len v dávnej minulosti. Hovoríme o mýtoch týkajúcich sa napríklad dejín starovekého Grécka a podobne. No tie mýty vznikali v 20. storočí aj v tom, v ktorom teraz žijeme aj my. Jeden z tých mýtov sa dotýka i konca spoločného československého štátu. A ten nie je živený len na nejakých facebookových a podobných scénach. No stoja za nimi renomovaní historici. Vraj, rozpad Československa je len dielom dvoch ľudí, politikov, a to predovšetkým Vladimíra Mečiara a Václava Klausa. A zvykne sa dodávať, že občania sa nemohli k tejto téme vyjadriť. A o tejto otázke sa nemohli vyjadriť v referende. A samozrejme, poviem k tejto téme ešte viac, no teraz len zdôrazním, že to referendum sa v skutočnosti konalo. A boli ním slobodné voľby, ktoré sa uskutočnili na jar roka 92. A poďalšie, vo vtedajšom právnom systéme nebola aplikácia referenda v podstate možná. Predovšetkým treba akcentovať, že ak si niekto myslí, že pochopí príčiny rozpadu spoločného československého štátu, ak sa bude zaoberať len obdobím rokov 89, 90 až 92, tak to je, ako povedal jeden klasik, hlboké nedorozumenie. Aby sme spoznali skutočné dôvody rozpadu Československa a vzniku dvoch národných štátov, musíme ísť do hlbšej minulosti a porozumieť vývoju štátoprávnych otázok a vzťahov Slovenska a českých krajín minimálne od konca druhej svetovej vojny. To nechcem ísť do hlbšej minulosti, o tom hovorí i Stanko Sýkora. V našich moderných povojnových dejinách môžeme identifikovať tri diskontinuitné obdobia. Obdobie rokov 44-48, rokov 68-69, a potom v obdobie rokov 89-92. Vo všetkých týchto prelomových obdobiach sa riešila i otázka pomeru Česka a Slovenska, teda štátoprávna otázka. A vždy sa v nich uvažovalo i o podobe fungovania spoločného československého štátu. V spomínaných diskontinuitných obdobiach vždy rokovali predstavitelia slovenských a českých elít, zástupcovia rôznych politických strán, no v skutočnosti nikdy nedošlo k dohode o tom, aké by malo byť fungovanie spoločného štátu. Na konci druhej svetovej vojny sa síce skončila éra oficiálnej politiky čechoslovakizmu, štát mal smerovať politike rovný s rovným, no výsledok bol nakoniec ten, že po februári 1948 začal existovať centralistický komunistický štát, v ktorom sa na ďalších 20 rokov Slovensko nachádzalo v podstate v nerovnoprávnom postavení v porovnaní s národom českým. Význam slovenských národných orgánov bol v podstate nihilizovaný. Na začiatku roka 68 bol ten model, o ktorom sa hovorí ako asymetrickom odmietnutý, hlavne zo slovenskej strany. Treba zdôrazniť, že napríklad i z toho dôvodu, že hospodársky vývoj Slovenska a výsledky socialistickej industrializácie Slovenska neboli ani zďaleka také optimálne, ako ich vykresľovala dobová propaganda komunistického režimu. Od jari roka 68 prebiehali medzi slovenskými a českými elitami rokovania, výsledkom ktorých bol nakoniec vznik federalizovaného Československa. Keď sa podrobnejšie pozrieme na vývoj z leta roka 68, tak nám bude jasné, že ku skutočnej dohode ani v tomto čase neprišlo. Zo slovenskej strany sa smerovalo v podstate až ku konfederatívnemu modelu, vzniku Slovenskej národnej banky, čo bolo pre českú stranu absolútne nepriateľné. A tak nakoniec po augustovej okupácii síce narýchlo prišlo podpísanie ústavného zákona o vzniku federalizovaného Československa. No
hlavne po roku 69 sa duch federalizácie do skutočnej praxe nedostal. Navonok síce existovala Slovenská socialistická republika i Česká socialistická republika, no štát bol vo veľkej miere naďalej riadený centralistickým spôsobom. A tak po 20 rokoch prišiel november 89. Pád komunizmu priniesol nielen obnovu občianskej spoločnosti, ale na pretras sa dostali nové celospoločenské otázky, pochopiteľne medzi nimi problém štátoprávneho usporiadania krajiny. Po tzv. Pomlčkovej vojne sa naozaj začali rokovania medzi slovenskými a českými elitami, predstaviteľmi vtedy už mnohých politických strán a zoskupení. Druhá polovica roka 92 sa už niesla v znamení postupného rozpadu spoločného štátu. Od pomlčkovej vojny po tú dohodu či nedohodu, ku ktorej prišlo v Milovách začiatok februára 92, preteklo veľa vody a uskutočnilo sa množstvo stretnutí politikov i expertov, ktorí uvažovali i rozhodovali o ďalších osudoch spoločného štátu. Bolo pripravené nespočetné množstvo expertíz a odborníci uvažovali o viacerých variantoch budúceho štátoprávneho usporiadania. V hre bola idea federalizovanej krajiny so silným centrom, potom tzv. Autentická federácia, ktorú presadzovalo HZDS, ktorej sa za prioritné považovali národné štáty. Hru skomplikovala snaha Slovenska o vlastnú stoličku v Európe. S touto ideou prišiel Jan Čarnogórsky. Situáciu sa snažil potom upokojiť Petr Pidart s myšlienkou dvojdomku v novembri 1991. No v danom období boli už tak politici, ako i verejnosť neustále riešenie týchto otázok dosť unavení. Potom sa začala presadzovať i idea konfederácie, s ktorou sa čím ďalej tým viac stotožňovali poprední predstavitelia HZDS. Príprava dohody s Milou bola posledným veľkým zopätím síl, uskutočneným s cieľom zabrániť rozpadu štátu. Spoločná komisia SNR a ČNR dohodli text návrhu zmluvy o zásadách štátoprávneho usporiadania, ktorom prichádzalo k posilneniu kompetencií národných republik. Pozitívnym posunom tiež bolo, že pokiaľ išlo o zahraničné vzťahy, v nich má mať spoločný štát vlastnú pôsobnosť, no otvárala sa i cesta pre národné štáty, aby mohli vystupovať v ich vlastnom mene, pričom by nekonali v rozpore so záujmami spoločného štátu. Kompetencie jednotlivých národných republik sa však napokon stali kameňom úrazu Milovskej dohody. Keď totiž na rokovanie cestovala slovenská delegácia, jej cieľom bolo presadiť do zmluvy tiež zámer, že okrem ústrednej banky spoločného štátu vznikne ústredná banka pre Slovenskú republiku a ústredná banka pre Českú republiku, ktoré by jestvovali ako samostatné právne subjekty. To bol však dôvod, s ktorým česká reprezentácia nesúhlasila a ani sa nestal súčasťou dohody. Podľa aktéra dobových politických udalostí profesora Ivana Lalohu však pri príprave Milovskej dohody bolo sporov viacero. Za posledný označil spor o to, kto vlastne túto zmluvu uzatvára. Predseda Jan Čarnogórsky v januári 92 na stretnutí koaličných strán s Václavom Havlom vyhlásil. KDH trvá na tom, aby to bola zmluva medzi ČR a SR. A v tomto zmysle to bola štátna zmluva, pretože by išlo o zmluvu medzi štátmi. Keď však predstavitelia SNR prišli do Milov, na podpis dostali dohodu, ktorej stálo, že zmluvu uzatvára ľud Českej republiky a ľud Slovenskej republiky. To však bola zásadná zmena oproti pôvodnej politickej línii, ako ju formulovala slovenská strana. Teda vlastne už nemalo ísť o naplnenie toho pôvodného zámeru, že pôjde o štátnu zmluvu, ani o medzirepublikovú dohodu,
ale nakoniec sa dospelo pod tlakom českej strany k tomu, že pôjde o zmluvu medzi ľudom oboch republik. Dohoda medzi ľudom jednej krajiny a ľudom druhej je však z právneho hľadiska nevymáhateľná. A z tohto dôvodu nehlasovali za Milovskú dohodu viacerí politici KDH, respektíve ďalší slovenskí pôvodní podporovatelia spoločného štátu. Tak nakoniec predsedníctvo SNR na svojom zasadnutí 12. februára 1992 pomerom hlasov 10-10 dohodu neprijalo. V pléne SNR sa už po zmluve nerokovalo. Kauza Milovi bola na Slovensku uzavretá uznesením pléna SNR zo dňa 1. apríla 1992, v ktorom sa konštatovalo, že rokovania s ČNR o štátoprávnom usporiadaní sa v danej dobe považujú za ukončené. Na základe toho rozhodnutia, ktoré padlo na Slovensku vo februári 1992, ČNR na 5. marec nezaradila návrh predmetnej zmluvy do programu. Čoraz jasnejšie sa ukazovalo, že možnosti rokovaní sú vyčerpané. S tým, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa bude smerovať k rozdeleniu krajiny, pričom o ďalšom vývoji mali relevantným spôsobom rozhodnúť voľby. Rozhodnuté nám mali voľby, ktoré sa konali v júni 1992. Tie boli podľa mňa tým referendom, v ktorom sa obyvatelia krajiny rozhodli o ďalšom smerovaní. Júnové voľby 92 sa skončili katastrofou pre pôvodné hnutie VPN, najsilnejšiu politickú silu na Slovensku v ponovom novembrovom období, ktorá presadzovala spoločný štát. Táto sa totiž ani nedostala do slovenského parlamentu. Naopak, jednoznačné víťazstvo vo voľbách získali strany presadzujúce slovenskú suverenitu a zvrchovanosť, či už HZDS, Slovenská národná strana alebo ďalšie. Takže tieto voľby na Slovensku dali dostatočný mandát politickým predstaviteľom Slovenskej republiky, aby pri ďalšom rokovaní mohlo presadzovať prípadný vznik samostatného slovenského štátu. Čiže na českej strane získala najsilnejší mandát ODS, medzi tým subjektom a HZDS sa mohli na 8. júna začať rokovania nielen o zložení federálnej vlády a ďalších orgánov, no i o štátoprávnych otázkach a o ďalšom osude spoločného štátu. Na rokovaniach v Bratislave 19. až 20. júna sa v skutočnosti prišlo k záverečnej politickej dohode medzi víťazmi parlamentných volieb, ktoré súčasťou boli záväzky o ústavnom riešení všetkých sporných otázok, pričom naznačovala ich kroky, ktorými sa mali politické subjekty riadiť v prípade rozdelenia spoločného štátu. Udanie dátumu 31. decembra 1992, do ktorého sa mal zabezpečovať chod štátnej správy federácie, teda dátumu platnosti vtedajšieho štátneho rozpočtu, jasne naznačovalo, že k tomuto dátumu sa skončí existencia spoločného Československa. Následné rozdelenie federácie bolo už len technickou otázkou. Týmito problémami sa zaoberal federálny parlament. V polovici júla 1992 bola schválená deklarácia SNR o zvrchovanosti Slovenskej republiky, čo skoro abdikoval prezident Václav Havel. Historici vždy budú prichádzať s rôznymi interpretáciami príbehu spoločného štátu, jeho významu v dejinách našich národov, dokonca budú uvažovať i o tom, či bol jeho zánik zákonitý. Dúfajme, že nebudeme vytvárať nové mýty. Ďakujem za pozornosť. Takže ja děkuji všem, kteří dneska hovořili v tomto panelu. Máme v podstatě času spoustu teďka na závěrečnou debatu. Takže já prosím všechny přítomné, kteří by se chtěli něco zeptat, doplnit. Přece jenom tam jedná se o období, které i pro řadu z nás spíš si ho všichni pamatujeme. Takže
asi ty zkušenosti každého z nás na vzpomínky můžou být taky trošku jiný, nebo jiný spíš na to doplnění. A samozřejmě i panelisté, pokud budou chtít ještě vyjádřit něčím, o čem hovořili, tak taky mohou. Takže prosím, kdo chce. Takže Marta Leblová. Tak já myslím, můžu takovou osobní vzpomínku. Vlastně v té době rozdělování republiky a vzniku dvou států jsem byla někde u konce základní školy, tak taková ta školní vzpomínka je vlastně, že na sklonku studia jsme měli vysvědčení za stát, který se jmenoval nějakým způsobem. Za rok jsme měli vysvědčení zase jako od jiného státu. No a pak k tomu rozdělení taková rodinná vzpomínka. Moje rodina pochází z Moravy, takže Moraváci si myslím, alespoň z toho pohledu té mojí rodiny, vždycky hleděli na Čechy jako na takový ty šejdíře. Vždycky říkala děda. A pamatuju si jako výstavní skříň v obývacím pokoji, kde byly vyznamenání z první války a z druhé války mýho pradědy, tak vedle toho bylo vytisknuté parté takzvaných hrobařů republiky a byly tam teda na tabuli necti. Myslím si, že Václav Havel ten se k ním přidal až později, protože jako Moraváky zklamal, ale vévodil tam teda Václav Klaus a Vladimír Mečiar, takže to parté mám ještě někde jako doma, tak to myslí vzpomínky. Tak jenom to bych. Tak jako oba dva jsme studovali v Brně, že jo, tak takový ty přezdívky Čížek a takový v těch 90. letech a strávil jsem v Brně 15 let, takže v těch 90. letech to tam bylo hodně, kdy jako mě jako člověku ze Třechova Hradce automaticky říkali vy Pražáci, takže to... takže jsem se o tom určitě stal Pražákem a vždycky jsem říkal, že patem na to nemít rád Pražáky, mají i jeho Češi, že jo. Ale na tohle si velmi si dobře pamatuju, ale teď už to je to trošku jiný, ale v těch 90. letech to hodně rezonovalo. Automaticky kdokoliv byl za tím trojmezníkem, tak byl Čížek nebo Čehůn. Bylo to z toho moc dobře. Já děkuju za vzpomínku Martě Leblové a další, prosím. Já bych jenom trošku to ještě rozvedla spíš toho historického pohledu. Vy jste oba referenti hovořili zejména teda o těch bezprostředních předpokladech, by se dalo říci, toho konečného rozdělení Československa, ale já se domnívám, že historik vnímá samozřejmě, že ty kořeny toho vztahu jsou daleko hlubší, že vlastně to období společného státu de facto bylo strašně krátké proti tomu, kdy jsme vlastně žili ve velmi rozdílných politických, ekonomických podmínkách. A potom samozřejmě především 19. století, že nepochopení české reprezentace národnímu hnutí slovenskému, zejména odpor vůči vzniku samostatného slovenského jazyka proti štúrovcům. A i když jsou tam samozřejmě taková kratší období té vzájemné spolupráce, tak bych řekla, že tady tyto prostě ty hluboké historické kořeny samozřejmě někde zůstaly prostě v povědomí zejména slovenského národa. A proto si myslím opravdu, že třeba zrovna, když to aplikuju na dnešní výklad celého toho období moderních dějin Čechů a Slováků, že je třeba zdůrazňovat opravdu, že tam jde nejenom o rozdílné mentální, bych řekla, charakteristiky obou těch národů, ale že tam jde opravdu o spoustu takových historických reminiscencí, vysloveně bych řekla historických omylů a chyb, které přispěly k tomu, že ta důvěra vzájemná, sice se ji snažili posilovat představitelé obou těchto národů, ale zůstávala prostě pořád někde na vodě. Nebylo to spojenectví opravdu do jisté míry možná je
možno připustit, že bylo umělé za té první republiky. Že to česká politika, ale možná i veřejnost nikdy nedokázala pochopit, že Slováci se vyvinuli v samostatný národ už v průběhu minimálně tedy konce 19. a první poloviny 20. století. A to nepochopení samozřejmě se netýkalo jenom těch představitelů, ale týkalo se to asi zejména možná právě tady byla ta zmínka. Jo? Moraváci asi toto vnímali přece jenom trošku lépe. Já jsem taky sama z Jižní Moravy, takže tam možná to povědomí bylo silnější, ale z české strany prostě i my Moraváci jsme často prostě měli pocit, že prostě ten pragocentrismus nás nějakým způsobem vylučuje z toho společného společenství. Takže jenom to jsem chtěla ještě navíc zdůraznit. Asi vláda, v případě té Moravy mám ta zkušenost asi jiná, ta situace, no, když se mluví o Moravě, jsem ještě hodně myslí to Brno a okolí, no, já zase znám tu situaci, potom Třebíčí hlava, a jiná je úplně Haná, Olomouc, to je úplně něco jiného, to zase lidi z Brna třeba neradě slyší, ale tohle s váma souhlasím, já si pamatuju i ten dobrý tisk, tehdy, když o tom takhle psal, jo, že vlastně opravdu takový to nepochopení, ta neznalost, tam skutečně prostě zkrátka byla. Faktem je, na to Československo, když se podíváme po tu únosnu, podle mě ten fakt, že přišla vždycky velká obrovská krize politická, to Československo to nepřežilo. Jo, že samozřejmě vždycky tam ty 30. leta byly jiný, tam byl ten agresivní vpád, rozbití zvenčí. Jak by se to vyvíjelo, to nikdo nevíme, prostě zkrátka. Ale pravdou je, že potom ten komunistický režim to hodně tím, že se to držilo zkrátka, tak třeba já se teda přiznám, že patřím těm lidem, kteří litují rozpadu Československa. Myslím si, že vznikly dva, se omlouvám teda tady, abyste tady byli osobně naprosto bezvýznamné státečky, které nikoho nezajímají, objektem cizích zájmů, ale zase respektuju ten vztah Slováků, že to právo prostě zkrátka měli. My jsme ho v tom roce 18 taky chtěli, dostali jsme ho. A oni ho prostě mají a bylo to vrchol, je to vrcholní jejich vztah, mají na to právo a v tomto hledisku tak na tohle tam dneska nahlížím. A to je asi mě všechno, doufám, aby slovilo, aby jsme nemyslel. Nikdy by Slovensko nebylo majstrem světa v hokeji. No, to je fakt. Na druhou stranu, když se třeba podíváme na fotbalový mužstvo v roce mistři Evropy v roce 76, tak já si myslím, že tam... Slováku byla podle mě většina, já si myslím. Jo, že vlastně tak... Jo, tak to... Jo, vlastně zkrátka, kdo ví, jak by se to vyvíjelo, to je celá řada... Celá řada faktů, když se ta historie vydá nějakou cestou, kterou my úplně nemůžeme nějak ovlivnit. Všechno má samozřejmě hlubší kořeny, ten vývoj politický se ubírá. Já bych se chtěl zeptat paní Heleny teda. Ohledně, já nevím, nakolik se o tom mluvilo, v případě té romské otázky po tom roce 89, v tom 90. roce, protože to spolu to vyšla hodně nahoru tehdy. Začala vznikat občanská fóra i romská vlastně v tomhle prosinci 90. Tady já můžu teda, je tady ten obsah, který já jsem zestručnila. Jsem říkala o tom, jak vlastně ty Romové se okamžitě teda přihlásily hned v tom listopadu 89, protože Romové měli, no oni takový zvláštní Romové, oni měli vždycky své bílé, kteří za ně mluvili samozřejmě, a vlastně už v chartě, co jsem měla na některých z minulých konferencí, se vlastně tam citovala dokumenty právě tedy, které mluvily tedy k Romům a za Romy v rámci těch povzniků teda charty a v rámci těch jednotlivých prohlášení charty za jednotlivé léta, jak vlastně ty Romové mají dostat tedy ty práva, čímž hlavní bylo, krásně řečeno, nenatírat hnědé děti na bílo a vlastně tedy nechat Romům jejich vlastní kulturu, vlastní jazyk, vlastní tedy projevy. No,
Nám to bylo velice složité, tady kolegyně paní profesorka Pavelčíková ví, jak to bylo ze znalostí romštiny, že? Romština vlastně byla vlastně dána dohromady Hipšmanovou už v roce 1953, ale velice těžko se uchytávala mezi Romy. Komický příklad z Liberce z knihovny, mě najednou psali, volali, že dostali prostě knížku romské autorky, romská osada se to jmenovalo, Lacková to byla, ale že teda oni tomu jako nerozumějí a že je to psáno v té romštině a jestli teda bych to se na to nekoukla, případně teda to nepřijela, zložka romsky neumím, tak někoho nenašla a že by to pošlo. Poslali mi rukopis, ono to bylo slovenský nářečí. Jo? Jenom pár romských písní tam bylo. Takže vlastně jsme to potom upravovali, tedy vlastně s autorkou sama věděla, že takto se mluvilo s těma Romama, kteří přišli na to Liberecko, kteří tam přišli do těch textilek. Tam jich přišlo hodně, potom v roce 46. Další velká skupina, kterou se zná vlastně velmi důvěrně v Semilech, tam přišli do pekáren a taky do textilek. Teď se vytvářely takovéto velké skupiny, ale ty Romové na jednu stranu, velká část z nich opravdu chtěla splynout s českým společenstvím. Opravdu chtěla, ale ono je odmítalo. A ty, kteří zase se jim to podařilo, to byla velice malá část, potom to byla ta budoucí romská inteligence, tak vlastně zase ty Romové je vyloučili ze svýho, takže oni se ocitali v takovém zvláštním společenství. Nicméně věděli z těch let 68, 69, že měli založený ten svaz Rom, že měli prostě i to svoje družstvo, které potom zkrachovalo, ale přáli si tedy v tom roce 89, myslím si, že taky pod vedením některých z našich řád, jak bych nás nazvala, Čechy a Slováky, že jo? Nebo ty Čechy, Moravany, Slezany, který vlastně podporovali, tak založili samozřejmě okamžitě svoje vlastní spolky a založili i tu Matici romskou, založili Svaz Romů, který vlastně byl v obnovení, teda de facto teprve postupně, postupně tedy, ovšem tam byl jeden problém, že vlastně nebyli schopni, a já jsem v té době opravdu pracovala na magistrátu hlavního města Prahy u primátora jako pro národnostní menšiny referent, oni prostě to sami neuměli zadministratovat, takže vlastně se to dostávalo většinou do rukou skutečně tedy jejich tedy vedení. Jedinou výjimkou byl Ladislav Korál a Božena Filová, kteří měli ovšem zase bílé manžely a partnery, takže to prostě zvládali. No ale opravdu vzniklo asi, jenom v Praze vzniklo 30 různých romských organizací, které byly různě zaměřené. Hlavně tedy na folklor, chtěli teda tančit, zpívat, účastnit se všech těch mezinárodních festivalů a tak dále. Dopadalo to dost teda zvláštně s vyúčtováním grantu, to jako vám musím teda říct, že mám zájezd do Francie, no to bylo potom dost těžký rozmotávat, ale potom chtěli mít, ta Matice romská chtěla vydávat básně, knihy svých autorů, vlastní dějiny, zabýval se tím Cibor Nečas, který to teda hodně samozřejmě popisoval. No a postupně vlastně se to dostalo do takového toho stadia, že když byla podepsána i charta menšinových jazyků a další návazný, když se mělo projevit, řekl vám to upřímně, nějaká, zejména v té chartě menšinových jazyků, nějaká ta konkrétní podoba, jo? Se musíte prostě, ta rada vlády se musí něčím konkrétním vykazovat, tak vlastně tam nebyly, kromě prací paní profesorky Pavelčíkovi, pana Nečase, ona je bílá, tedy jak ji tady vidíte. Profesor Nečase byl taky bílý. Jo, ano, Nečas taky, a všichni, snad jenom Daniel byl, teda patřil teda k Romům, a byli tam další, jako pan Ščuka, právníci tam byli, kteří vlastně se snažili toto jako podržet, ale vlastně Romové musíme mít na paměti, že hlavně oni měli existenční problémy, daleko větší než tedy jenom prostě tohoto prosazování. Bylo to problematika vzdělávání. Prosím vás, zločin těch škol pomocných, kam byly ty romské děti vylučovány, a teďka vám to řeknu z vlastní praxe, můj manžel je druhým oborem psycholog a když jsme byli v Lounech, tak pracoval v dětské psychologické poradně, dětské psychiatrické léčebně na Ručově.
A děti, které byly v, normálně v lounských školách základních, tak základním tlakem paní učitelek a potom pana ředitele na dětskou psychologickou poradnu v Lounech bylo uznat děti vlastně na pomezí debility nebo až debility úplné a poslání je do zvláštní školy. Tam se dostal hned můj manžel do konfliktu, protože psychologové používají různé dotazníky a testy, že jo, samozřejmě. A vyšlo mu, že děti jsou normální inteligence, často inteligentnější, než akorát nemají prostě ten základ, co mají bílé rodiny, ale prosím vás, mělo bílé rodiny na Lucku, to taky nemělo. A přežívali v těch školách, jo. Takže prosím vás, zase tam to nebyl jenom problém, dejme tomu, národnosti, nebo prostě barvy pleti, nebo já nevím čeho, ale opravdu skutečně vyloučené skupiny, že? Takže se potom se... No a vlastně teďka nám, do současnosti nám zbylo vlastně jenom několik těchto těch aktivních romských tedy spolků, které ovšem, a teď musím hrábnout do vlastní řad, hlavně v chartě menšinových jazyků, implementaci, nevykazují tu činnost, kterou by měli. Oni se snažili sestavit jakýsi slovník, které teda dopadlo špatně. Oni sice spolupracují hodně s katedrou romistiky, která vydává časopis Romano Jabin. To je čtvrtletník a tam se hodně teda dočtete, protože oni to tam vlastně popisují, vlastně od roce 45 i potom v roce 89 tu historii těch romských spolků. Pořád nejsou schopni, tak jsme byli požádáni, protože já jsem statutářem dokumentačního a muzejního střediska slovenské menšiny včera, abychom si do svého statutu dopsali romskou a německou menšinu. Protože my jsme živí až moc, ale abychom oživili i tyto další. Jo? Takže prostě jsme si tam tedy jaksi dopsali, snažíme se o to, abychom je mohli prostě vykázat v nějakém teda tom. U Němců se nám to teďka podařilo, že obojí děláme katalogy svých hrobů, ale u těch hrobů ještě tedy jaksi pořád ne. Takže tam pořád a celou tu dobu, i když byla existence mnoha těchto 30 spolků, které se mezi sebou různě taky dohadovali, jaksi, víte, zdokumentovat jejich činnost na nějaké konkrétní práci, jo? To probíhá. Oni mají své zástupce, od začátku měli zástupce na ministerstvu kultury, v kulturní komisi, na magistrátu hlavního města Prahy, na magistrátu hlavního města Brna, ale třeba i v menších teda městech, jako je v Sokolově, v Tachově a podobně, ale vlastně taky na ministerstvu školství, řadu let jsem na Radě vlády pro národnostní menšiny, ale prostě tam pořád chybí takový ten jaksi přístup, to, co chci, i to nějak zadministrovat. Takhle bych to řekla. Tam vlastně ta rezerva teda je, tam oni spolíhali na ty, jak bych řekla, bílé vůdce, které ovšem teda postupem času už taky selhávají, takže vlastně ten původní, ten těch 90 až 89 až 92, kdy oni se ozvali teda jako první, ale v důsledku právě i té charty z roku 77, když už byli tedy jaksi organizováni, tak vlastně se to trošku jako minulo s tím původním teda účinkem a nemáme prakticky kromě různých teda folklorních prezentací, to ano, to známe, festivaly a tak dále, ale že by se to nějak zapsalo do paměti, to nemáme. Já ještě, když mám teda slovo, bych řekla, naopak to máme u Rusínů, který teda nebyli, ty jsem neřekla, protože vlastně rusínská národnost byla zakázaná v roce 90. teda obnovena, hned se Chile do toho dali, hned v 90. roce založili společnost Rusínů, společnost přátel podkarpatské Rusy a později teda občestvo Rusínů, které skutečně, společnost přátel podkarpatské Rusy, aby vám to vysvětlila, ne každé národnostní sdružení obsahuje ty lidi té národnosti. To je společnost přátel podkarpatské Rusy, co jsou Češi, kteří vlastně z podkarpatské Rusy odešli. Taky jako slovenská sdružení neobsahují jenom Slováky, podívejte se na mě, jak já jsem Slovák, narodila jsem se v Praze, ale chodila jsem školu, té školy teda základní a střední na Slovensku, ale máme hodně prostě ve svých spolcích slovenských, máme hodně teda taky Čechů, u Rusínů je to právě tak a právě tak je to i u mnoha dalších spolků, už jsem vám zmiňovala ty Ukrajince a další, zájem o ten národ. Já teda děkuju, já bych jenom doplnil s těma testama, je to vždycky ošemetný, že Američané dělali výzkum už v 80. letech, porovnávali černožskou populaci v těch getech, v Bronxu a
porovnávali potom běloruskou populaci, ty rednecky, jak se říká, s Alabami, z Virginie, a zjistili, že ty výsledky, ta kultura tu nevzala, tu, vlastně z toho venkova, že ty výsledky byly úplně stejný, že tam samozřejmě jsou důležitý ty to kulturní zázemí, ty testy jsou udělané pro takové ty střední vrství, co si přiznejme jako pro lidi s nějakým tím, na tom to záleží, jaký má to děcko zázemí. Já bych se ještě jednou posledním vrátil k Romu, protože hodně si vybavuju z doby 90-91, byl naprosto zásadní problém cikán Rom. Že to bylo tehdy, to rezonovalo. To je totiž problém, samozřejmě, který souvisí zase s širším problémem. My máme tendenci házet, které myslím, my jako společnost, máme tendenci házet všechny Romy do jednoho pytle, ale ono je to velmi heterogenní společenství. Sám termín Rom celá řada Romů absolutně nemůže uznat, protože to je v podstatě slovo, které má několik významů, nicméně jako označení nějaké skupiny Romů je vlastní v pouze olašským Romům. A to je přesně to, z čeho jsem chtěla vyjít, že minimálně tedy olaští Romové a takzvaní usedlí slovenští Romové, to jsou dvě společenství, která dlouhodobě vlastně žila spíš, bych řekla, ve vzájemných rozporech. Olaští jako typičtí kočovníci, že výrobci určitých typů výrobků, to je, tam je prostě to, možná dneska by člověk právě ty asociace spojil i s tím, když třeba si uvědomuje, jak my Evropané nebo Američané vnímáme Afghánistán, tak bych to tak trošku, samozřejmě to je přehnané, ale trochu bych to přirovnala k tomu. Prostě ti kočovní Romové, pochopitelně tam je ta historicky vznikla mentalita výrazně odlišná. A když mluvíme tedy o tom termínu Rom, anebo vůbec o jazyku, tak přece jazyk olašských Romů je výrazně odlišný od toho jazyka těch usedlých. I ty usedlé skupiny, tam jsou samozřejmě taky rozdíly podle teritoria, ale nevím jak teď, možná, že se přece jenom, že došlo k určitému zblížení, ale právě na počátku 90. let, když jsem se začala tou problematikou zabývat, tak velká část odborníků tvrdila, že olašský Rom se svojí olašskou romštinou si s tím usedlým Romem v podstatě nerozumí. Takže to je opravdu a další věc. Zatímco olaští Romové tvrdohlavě, bych řekla, nebo tvrdošíně spíš, trvají na svém jazyce. Já je znám velice dobře z Ostravy, kde je potkávám každý den na ulici. A oni pořád ještě tu romštinu opravdu používají. A češtině se uchylují jenom v případě, kdy prostě je to nezbytné na úřadu nebo někde jinde. Ale mezi sebou a v rodinách. A i ty vztahy rodinné jsou daleko, bych řekla, sevřenější. Ty rodiny jsou mnohem soudržnější než u těch samozřejmě u těch osedlých, kteří jednak migrují, jednak prostě ty rodinné vztahy se rozpadly i pod vlivem působení moderní společnosti, kdežto ti olaši si to prostě drží a připadají nám někdy možná až opravdu poněkud exotičtí v těch svých zvyklostech. Nehledě na to, že teda existují ještě další skupiny, v Čechách byla poměrně početná skupina Sintů, také kočovných, a toto všecko je třeba prostě, pokud člověk se zabývá tou problematikou národnostní, ono se to vlastně svým způsobem projevilo i u těch spolků, pokud vím, tak olaští Romové taky založili nějaké své vlastní spolky, takže jenom prostě důraz na tu rozmanitost, na to, že to není prostě možné, je pořád, nebo pořád je vidět jako ty obyvatelé nějakých těch vyloučených lokalit, že prostě je to opravdu heterogenní společenství. Právě, že v Čechách je oproti Ostravě velký rozdíl, protože tam, co my jsme zkoumali, ať to byly teda severní Čechy, severozápadní Čechy a podobně, tam přišli Romové servike Roma, že jo, neboli Romů, kteří přišli ze Slovenska, ze slovenských osad a tam z toho okolí, což je úplně samozřejmě jiná skupina a oni se těch Olachů teda docela dost bojí, jo. Takže právě to je skupina, která by s náma teda chtěla jaksi souznít, ale my ji odmítáme.
Olachu se bojíme i my, že to jako s nima není úplně jednoduchý. A oni mají svoje vlastní struktury. Zatímco ty servikeroma ty struktury nemají a snaží se prostě spíš, teda snažili se tímto způsobem, ale zase jim chyběla ta schopnost teda toho driveu, který na ty granty máme my, ostatní národnostní menšiny, a opravdu Romové jsou potom pozitivně diskriminováni, protože v těch jednotlivých komisích, kdy jsou posuzovány ty projekty na tu činnost těch národnostních menšin, tak právě kdyby nebyli pozitivně diskriminováni, tak by nedostali nic. Já. Tak to dostanou víc. Já, právě by moje bývalá manželka pracovala v ústavu pro dívky od těch 15 do 18 let, co je v Hradci, jak se říká, Černovický. A tam mi přesně to, co vy tady říkáte, úplně přesně to by říkalo o těch oláškách, protože oni, když jim utekli, tak pro ně museli jet, nebo kde je zadrželi. A přesně o těchto rozporech, přesně o tomhle, o tom, co byste říkal, o tomhle přesně o tom mluvila. Ovšem ještě, když se vrátím k těm psychologickým a zvláštním školám, tak když ta psychologická poradna se postavila teda na odpor, že to dítě tedy nemůže být přeřazeno, tak stejně bylo přeřazeno z vyšší teda té moci a ocitlo se tedy v té zvláštní škole, což teda opravdu se tenkrát byli mladí, že jo, to byly konec 70. let a docela jako jsme to dost těžce teda jaksi nesli, protože i v paneláku jsme bydleli s několika cikánskými, říkám cikánskými, protože oni sami si říkali cikáni, ano. Cikánskými rodinami, no, které byly taky příkladem bílých rodin. Mě například mladou novou manželku učila paní Grunzová prát ve velké pračce společné, že jo, a tak dále. A opravdu to byly lidi, kteří už se snažili, ale skutečně ta společnost je vytěsnila a bohužel mám pocit, že po tom 89. tom pnutí těch národností menšin, jako kdyby je začaly ty ostatní menšiny vytěsňovat ještě teda víc na ten pokraj, aby nám neujídali z toho společného krajice. Takže oni jsou to sice hezké řeči navenek, a když to potom vidíte, jak si do té hloubky, tak to je v řadě věcí. Tedy ještě, máme ještě 5 minut, tak ještě chci něco doplnit, nějakou otázku tady na panelisty. Takže já bych poděkoval přednášejícím a teď bude hodinka a půl pauza na oběd a chci se zařídit. Další potom začínají oba panely ve 13.30, takže děkuji vám za pozornost. My děkujeme obecenstvu za to, že nás tady vyslali. Trpezlivě. Děkujeme.